je rozhodnuto. Místenky do velkého finále jsou rozdány. O vítězný titul Talent 2016 a úžasnou výhru 50 000 eur zabojují zpěvák Martin Vetrák, sympatičtí akrobaté Katie a Paul, mimořádní tanečníci Tuman, hudební skupina Hrdza, akrobacie na kolech Act for Slovakia, nejohebnější tanečníci Adam, skvělá zpěvačka Sima Gážiková, kouzelník Tomasiano, latinotanečníci Dance School Crew a silové duo Strong Brothers. Sledujte finále živě s fantastickým hostem večera. Československo má talent, velké finále. V neděli ve 20:35 na Joy Family.